Naše redakce navštívila další koncert zpěváka Petra Bende. Tentokrát na netradičním místě, v Červeném kostele v Brně. Petr Bende podporuje již několik let nadační fond Modrý roh. Ten pomáhá 13 let především dětské traumatologii a dětem po těžkých úrazech. Tímto koncertem chtěli všichni společně pomoci dalším dětem po velmi těžkých úrazech v jejich návratu do běžného i sportovního života. Jsi další z mých exilů, půlnočních omylů. Jsi další z mých exilů, půlnočních omylů. Aktuální dojmy, no tak přátelé, jsme v kostele, v Červeném kostele v Brně a ty lidi jsou úžasný, protože bylo plno, takřka by prodáno. Ovace stoje a musím říct, že jako ta atmosféra dneska úplně byla neskutečná. I díky sboru, který tam byl, dneska jako akustická sestava, naše kapelní zase. A mám hrozně rád tyhle ty netradiční místa, ty koncerty v těchto těch netradičních místech a myslím, že i lidi dneska byli nadšení, což jsem já i nadšený. Hradce Modrý roh, to jsou moji dlouholetí přátelé, fakt se známe skoro 15 roků a věřím jim v tom, že to dělají srdcem a to mě za nimi táhne a velmi rád jsem dneska je podpořil. A jsem rád, že i lidi dneska přišli a podpořili a pomohli. Jsem rád za vás. Děkuju. Sbor byl dneska speciálně na přání vlastně na Hradce Modrý roh. Já jsem hrozně rád, že jsem potkal nové děti. A musím říct, že teda mě úplně zaskočili a překvapili, jak zpívají a doufám, že se nevíme poslat. Jsme v přípravách vánoční šňůry, no. Tam samozřejmě teď už se ladí program plnými doušky. Máme tam klasický, bude jezdit cymbálovka, cymbálová muzika Gromba, moje kapela, se kterou slavíme 15 roků výročí letos. Nočních omylů, si další z mých exilů, půlnočních omylů, si další z mých exilů.